Zdravím všechny pařny, tady je Michal Nebudast. No vítejte u dalšího dílu z mé série gameplayu na hru The Binding of Isaac. A dneska, pravděpodobně pokud všechno vyšlo tak, jak mělo, v mém světě před nahrávání videí, tak se akorát vracím z hor. Takže od zítřka už mě tady budete mít. A uvidíme si, že bych si dal prostě random a to, co si randomnu, to budu hrát, ať je to cokoliv. A Blue Baby... Blue Baby jsme zrovna hráli minulej. To se nepočítá. Tak cokoliv kromě Blue Baby. Ha, jestli mi to i po třetí dá Blue Baby, tak mi nezbude nic jinýho než hrát Blue Baby. Eve. Dobře, budeme hrát Eve. A já nechci Cellar ale, ani Curse of the Lost. Já bych chtěl normální basement s ní, protože Eve má o 25% damage méně než ostatní, což je velice špatný. Zase na druhou stranu náš první item je Mitre. Což je velice dobrý. Máme o 50% větší šanci na drop modrých srdcí. A Eve má ještě bonusovou 1/16 od přírody. Takže to je velice, velice pěkný. Taky má item, který se jmenuje Horror of Babylon. Takže když se dostaneme na půlku červeného srdíčka, nebo na jedno modrý, tak se z nás stane takovej stroj na zabíjení. Což je velice pěkný. Když se do té situace samozřejmě dostaneme, teda jedno modrý, co to chycám, jenom modrý. Jsem chtěl říct, ne, jedno modrý. A asi rovnou půjdu na bose. Rád bych někde získal bombu. Samozřejmě. Protože, ne! Ale, aspoň bude náš Dead Bird. Nevím, jestli jsem řekl, že máme i věc, která se jmenuje Dead Bird. Ten je takový ptáček. Jež se, jak si můžete všimnout, vždycky zaměří na něco a kouše do toho. Dává tomu v podstatě 2 damage celkem konstantně, dalo by se říct. Shot speed up rozhodně nechci, takže proto si ho nevemu, to je špatný item. A že jsem dostanu, je to vyvážený tím, že jsme dostali jeden z mých nejoblíbenějších podpůrných itemů, což je Mitre. Další modrý srdce. Wow. A tamhle modrý kus skály. A já jsem si pravděpodobně neměl brát to modrý srdíčko, který bylo u toho Larry Juniora. Protože... ho asi obětuju tady v Curse Roomu. Pravděpodobně ano, ale ještě předtím, než ho tam obětuju, tak prohlídnu v ostatní pokoje, protože kdybych ve ostatních pokojích ztratil život, tak mi nebude tak líto plejtvání toho modrýho srdíčka samozřejmě, protože ho mít nebudu. Logicky. Ne, já jsem se zasek. Neviditelnou zeď. A tady ta bomba je taky moc pěk, další modrý srdce, wow. Ten Mitre poměrně jede teda. Tenhle umřel, paráda. Bohužel asi to samý se nebude dá říct tady o tom. Ale můžu se podívat, jestli tady není super tajný. A je tady super tajný, což je super skvělý. A je tady super bílý, který je asi super vemu. A půjdeme teda do toho Curse Roomu. Pak si ochráníme všechny ty naše srdíčka. A teda to naše bílý srdíčko všema těma modrýma. Tak, super troll bombu nechci ani vidět. A co je tady? Další super troll bomba. Takže hurá pryč. Podíváme se, co nás čeká tady. Oh, to je nádhera. Small Rock nám přidá jeden damage. Zvýší nám Tears Up. A o něco nás zpomalí. Což je samozřejmě smůla. Ale hlavně ten jeden damage z něj je naprosto úžasný. S Eve získat to takhle brzy nás v podstatě teďka bych řekl, že máme zhruba takovou normální damage jako třeba Isaac, dalo by se říct, když začíná. Což je samozřejmě pěkná situace a navíc dostáváme neskutečné množství modrých srdcí. Což je taky skvělý samozřejmě. Já si... přemýšlím, jestli si mám doplnit tady do plných srdcí, ale asi to udělám. Tak i když to není zas tak nutný v této fázi, spíš by bylo asi lepší mít méně srdcí než víc s tolika modrejma, aby se nám spustila Horror of Babylon, ale to vždycky můžeme udělat v nějakém arcadeu tím, že darujeme nějaký životy nebo tak. Takže je to asi ve výsledku jedno.
A já můžu jít dál. Velice úspěšný první patro. 3 červený srdce, 3 modrý srdce, small rock. To je naprosto, naprosto neuvěřitelný první patro teda. Tak, paráda. Taky mrtvej. A tomu stačila jedna rána. Bohužel nemám bombu, kdybych ji měl, tak se tam určitě podívám. Protože je celkem dost šancí, nebo celkem velká šance, že z té zlatý truhly bychom dostali modrý srdce. A, on se rozhodl, že půjde tam. Fajn. Tak ať si tam jde, mě to nezajímá. Deadbird odvádí slušnou práci. A teďka pravděpodobně co já udělám je... Dobrá. Takže nejdřív půjdeme sem. Podívám se, co je tady. Spůl nás o něco zrychlí, což bude možná až moc velký zrychlení, ale tím, že jsme dostali ten small rock, který nás zpomalil, tak to klidně vemu. Jediný problém je, což není přímo zase takový problém, je to spíš něco, co si držet v paměti, je, že když máte Horror of Babylon, tak vás to taky zrychluje. Takže teďka budeme vážně, vážně rychlí, když se nám spustí Horror of Babylon, ale to se nedá nic dělat. Máme Temis Head, kterou moc často nepoužívám, ale když nemám žádný jiný spacebar item, tak proč ne? Ona dává neúplně špatný množství damage. Takže to není zdaleka tak hrozný item. Paráda. Zabijeme tohle. Myslím, že to je Femin. Pokud se nemýlim. Nebo pest ne. Fuck. Zase? Vážně? Tak to bylo neskutečně nešťastný tady to, zvlášť když dává damage celý srdíčko. Ha, ale pořád jsme si zasloužili Devil Room, kde si vemu samozřejmě Pact, který nám přidá 0,5 damage, zvýší Tears Up a dá nám 2 modrý srdce. A teďka nám stačí zbavit se někde jenom půl červeného srdíčka a budeme dávat poměrně slušnou damage. A na to se těším. Smůla je, že jsme na tom minulém boss fightu přišli o tolik modrých srdcí. Ale to se nedá nic dělat, takový je život. Já myslím, že zase nějaký získáme brzy. Jo, já si vemu HP upgrade. Trefíme ho. Vidíte, kolik mu to dalo damage? Samozřejmě Temis Head je ovlivněná, nebo ty slzy jsou ovlivněný slzama, který máme my. Takže když my budeme dávat víc damage, tak tam to bude taky dávat. Víc damage, když budeme mít naváděný střely, tak tam u toho budou taky naváděný střely. Tenhle monstr nějak nestřílí vůbec. Ne, že by mi to přímo nějak vadilo, ale je to akorát divný. A Temis Head se taky samozřejmě nabíjí jednou za pokoj, čehož jste si pravděpodobně už všimli. Jak mi tenhle Larry Junior mohl dát damage? To není možný. Asi jediným způsobem, takže já sám do něj naběhnu. To se většinou u těch jednoduchých nepřátel takhle stává. A tady to je blbý, protože já nemám bombu, takže se nebudu moc dostat k tomuhle modrýmu kusu skály. Ani obchod nás nezachrání, jelikož... tady by mohla být bomba, nebo aspoň modrý srdce. Ne! Fuck! Nevadí. Vadí, protože přijdeme o kompas. Ale co se dá dělat, když jsem to otevřel, tak jsem se tam sakra chtěl podívat, protože tam pořád mohla být bomba. Ale to mě mrzí. To mě hodně mrzí tady ten klíč. Snad dostaneme na dalším patře ještě nějaký jiný. A pohneme se dál. Tak jo, Catacombs, což je samozřejmě to horší, ale Temis Head zase, ona zabila i toho šampiona na jednu ráno, Temis Head. Tak to je dobrý, pokud jsem mu já nedal už samozřejmě damage předtím. A dostali jsme z něj i modrý srdíčko, dostat Mitre hned prvním treasure roomu je něco naprosto úžasného teda. Jak si sami můžete všimnout. Tebe určitě nechceme. Kdybys byl Sister Maggie, tak si tě vemu, protože Sister Maggie je skvělý familiar. Ale tebe tam nechám bejt. Ať si tam děláš, co chceš. Fuck.
Já jsem jim chtěl dát spousta damage pomocí Temis Head, což se mi pravděpodobně i povedlo. Ale pak už jsem nestihl uhnout. Ah, Cancer! Budeme střílet jak maniaci. Cancer odečítá od zpoždění vašich SOS 2. Ve zkratce. Ah, takže když máte zpoždění mezi vašema slzama třeba 4. Co mě sakra trefilo? Třeba 4, tak vám to zdvojnásobí váš fire rate. V podstatě. Ah, nevadí. Zasloužili jsme si Devil Room, samozřejmě. A vememe si Mark. Mark mi přidá sice 0,3 rychlost, ale jedno modré srdce, jeden damage a taky se z nás stane Horror of Babylon. Takže budeme mít spousta damage, jsme taky extrémně rychlí teda. Ale máme spousta damage, už máme červený slzy, což je vždycky z Eve dobrý samozřejmě. Máme velký fire rate, což je vždycky dobrý se všema. Aha, to modrý srdíčko tam bych vážně chtěl. Ale mám takový tušení, že se k němu hned tak nedostanu, protože jsme měli opravdu nouzi o bomby tenhle run. Tak Tears Down mě zas tak... Co to sakra, kam to vystřelil? Tam vůbec neměl vystřelit. No já jsem naštvaný, takže půjdu sem. A vezmeme si tohle, což mám radši. Protože nám to spawne mouchy, který budou dávat dvojnásobek damage, co dáváme my. A v této fázi dávají poměrně dost. A tady nic není. Fajn. Samozřejmě. Jo, to by taky nebudu nic dávat. Sakra! Přijdeme o takových věcí na tomhle patře, jenom kvůli tomu, že nemáme bomby a klíče. To je vážně nepříjemný, ale nedá se s tím absolutně nic dělat. Jdeme dál. Tak máme u sebe 4 mouchy. Fuck, ne, všechno se kazí tím, jak jsem rychlej. Sakra. Tak nabíhám do střel, i když to samozřejmě nemám v plánu. A třeba tady bude něco, co nás zachrání. A je to další speed up. Myslím, že rychlejší už být nemůžeme ani. Tak, ale tady to by mělo být poměrně jednoduchý. Ještě si předtím spawnu mouchy. Tak. Mouchy je dodělaj. Modrý srdce mě udrží při životě. A když máte jenom modrý srdce a vezmete si Cursed Skull mimochodem, tak vždycky, když dostanete damage, tak vás to vyteleportuje z pokoje pryč. Což je samozřejmě nepříjemný. Tak, mouchy sněste je. Prosím. Ještě kolem mě pořád jedna krouží, ty se do toho moc nechne. Už ne? Aha. Ale moc se jí do toho nechtělo teda. Tak, paráda. Na kloty pozor. Tady jsem tam zasek, takže... Tento má spočítaný, já jsem si zapomněl spawnout ty mouchy, sakra. Wow, tenhle Larry Junior dostal. Úplně nehorázným způsobem. Chariot je fajn. A já půjdu do toho Curse Roomu. A Guppy's Tale nám bude na konci pokoje spawnovat spoustu... A my už jsme jednou dostali, co? Jsme tam měli v Curse Roomu. Už... Dead Cat, pokud se nemýlim. Já myslím, že jo. Takže už jí asi, teda v Curse Roomu, v Devil Roomu. To znamená, že v Devil Roomu už jí asi dostat nemůžeme. Logicky, ale v Curse Roomu jí pořád dostat můžeme. Takže ještě máme šanci na to stát se Guppym, samozřejmě. Což by bylo velice pěkný, kdyby se nám povedlo s tímhle fire ratem. Bychom spawnovali takových much. A měli bychom poměrně slušně velký množství damage bonusový. Tak, range up, ten si klidně vemu. Jeden je vždycky dobrý. Uvidíme, co tu dostaneme. Dostali jsme Krampuse. Fajn, tak mu spawneme nějaký mouchy. Aby si ho snědli. Já myslím, že už vystřelí lasery. Už jsem málem tam do něj naběh. A dostal jsem laserem. Tak. Opatrně. Nějak se mu nechce
Fuck. Kdybych se nesnažil jít zpátky ještě, tak mě to netrefí. Ale jak jsem byl moc rychlej, tak jsem nečekal, že... Wow. Ještě jsme dostali damage nakonec. Ale Lamp of Coal je dobrá věc. Za každý frame, který stráví naše slza na obrazovce, tak se zvýší její damage o 0,14. A to se mi samozřejmě líbí. Bohužel ztrácíme modrý srdce jak na běžícím pásu. Zas na druhou stranu ty srdce nám taky přibývají v podstatě jak na běžícím pásu. Takže není to úplně zas tak hrozný. Tak opatrně, zničíme to po jednom, pokud možno, aby jsme nestratili na Envy žádný životy zbytečně. Protože už jsme jich ztratili tolik zbytečně, že rozhodně o víc přijít nechci. Budu je v budoucnu potřebovat, ještě tím jsem si poměrně jistý. Klíč, děkuju. Ten je dobrý. I když nevím, jestli ho teďka něčemu hned využiju. Na obchod možná. Jestli já si ho radši nenechám na treasure do příštího patra. A ty of Diamonds zdvojnásobí naše peníze, takže to si zatím nechám. Protože, opatrně, tenhle ještě není mrtvej. Tak, teď už je mrtvej. Určitě radši bych šel do treasure roomu než do obchodu, ale je šance samozřejmě, že v obchodě bude někde klíč na prodej. Ale tuhle šanci většinou já nejsem ochoten vzít, takže půjdeme sem. Forget me now. Dobrá. Zahrajem si tohle patro znova. Asi ne. Proč ne? Nevidím jediný důvod, proč bychom neměli. Přemýšlím totiž. Jestli tady můžu ještě něco získat. No rozhodně. Rozhodně můžu teďka použít Two of Diamonds, samozřejmě. A nechat si sebou tady to. A teďka se hodit tak a zopaknout si ještě jednou tohle patro. Teď jsme přišli o Guppy's Head, ale zase na druhou stranu máme šanci znova získat Devil Room, znova získat nějaký klíče, peníze a podobné věci. Takže myslím si, že celkově se to snad vyplatí. Hlavně máme šanci znova získat nějaký modrý srdce. Jo, to je důležitý. To je to, oč tu kráčí. Rád bych teda klíč. Ale mám takový lehký tušení, že mi nebude dopřáno. Většinou mi není dopřáno teda. Tak. No tak. Vylez ze svý skořápky. Ne! To jsem byl já, kdo uhnul. Protože ta slza, kdybych neuhnul, tak mě trefí. Ale já jsem to ještě na poslední chvíli vymanévroval. Takže mě netrefila. Tak. Jsi taky mrtvý, ani si nevystřelíš. A my půjdeme semka. A tohle je samozřejmě nepříjemný boss. Ne, já jsem do toho přímo naběh. Ale ten, aspoň tam máme toho mrtvého ptáčka, který tam dělá na něm nějaký zlo. Což je vždycky dobrý. Tak. A my máme poměrně velký damage. Dostaneme HP upgrade a plus 0,3 damage ještě navíc. Takže to nám samozřejmě zhorší naší damage poměrně výrazně, ale já si pořád říkám, že ten HP upgrade je tak jako důležitější. Kdyby se nám poštěstilo například dostat ten Guppy Spawn nebo něco podobného, tak by to bylo velice, velice výhodný pro nás. Budu muset využívat svůj damage co nejlíp a střílet co největší dálky, aby Lamp of Coal samozřejmě
odvádělo co nejefektivnější ten damage, jestli se to takhle dá říct. Ne, tenhle pokoj už jsme jednou měli, ale nevím proč říkám ne, asi protože jsem myslel, že dostanu damage. Ah, tam ten pavouk je taky nepříjemný. Jak mám radši tyhle ty černé slzy, tak nějak mi připadá, že dávají víc damage, i když vím, že to není pravda samozřejmě. Logicky dávají míň, protože nejsou červený ještě, ale jak jsou černý, tak nějak mi to přijde, že mají větší dopad. Nevím proč. Ale jenom se mi to zdá samozřejmě. Wow, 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 wow. No, tak myslím, že můžu být rád, že jsem tady ztratil jenom půlku srdíčka teda. Co máme tady? HP upgrade, fajn, beru. Zabijeme monstra. Budeme akorát stát daleko, daleko od něj. Což by nemělo být zase takový problém. Zabijeme Larry Juniora snad. Snad nám ten Larry Junior už nedá damage. Jako v tom minulém boss change roomu. Akorát je pokropím takhle z dálky. To je jak mít brokovnici. A to je skvělý. Nic nedostaneme, jo. Žádný klíč. Žádnou bombu, nic takovýho. Takže se do toho treasure roomu nedostanu, mi chcete říct, nebo co? No, vypadá to. Vypadá to bledě, vypadá to, že se tam nedostanu do toho treasure roomu. A, ale aspoň získám to modré srdce, který tady hnedka vyplejtvám. Fajn, známe nějakou z nich? Neznáme. Tak, já jsem totiž nechtěl, aby to byla ta. Je to Telepils. Ale tu druhou jsme získali, přišli jsme o Chariot, ale. Stála za to? Nestála za to. Mám se vrátit pro Chariot? Mohli bychom s ní zase poměrně slušně ukrást díl s ďáblem. A jdeme dál. Tady to je ztracený patro. Sice Forget Me Now fungovalo přesně podle plánu, což, jelikož to má popisu itemu a ten item má tak fungovat, tak se není zase tak čemu divit, že tak fungovalo. Bohužel, ale ten kýžený efekt se nedostavil. Nedostali jsme žádný bonusový peníze, žádný bonusový klíče. Dostali jsme bonusový aspoň nějaký damage 0,3. Z toho Rotten Meat, myslím, že to je. Ale jinak celkově wow. Wow. Tak. Myslím, že ten ptáček se zaměřuje na špatný nepřátelé. Haha, do rohu s váma. Tak, umři. A jednu bombu máme vlastně, hurá. Tak aspoň že tak. Wow, teď jsem měl štěstí, že jsem zničil tam toho pavouka, do kterého jsem málem přímo naběh. Protože kdyby ho nezničil, tak mi sebere životy. Jak já nesnáším masky naprosto. A tenhle pokoj taky nesnáším, abych se přiznal. Fuck! Wow, no tak tohle byl dodge, který si dám do toho, do životopisu. To bylo vážně dobrý. Já jako nechci se nějak chvástat, ale myslím, že jste všichni viděli, že to bylo vážně dobrý. Aspoň máme ten klíč, to znamená, že se dostaneme do treasure roomu. Dobrý, jedno je mrtvý. A jak já to udělám? Asi opatrně. Tak. To bude rozhodně můj plán. Opatrně. Dobrý. Aha! Tak to vyšlo. Jedna bomba za dvě bomby plus modrý srdce. Tak do toho určitě půjdu. Já bych do toho šel pravděpodobně, i kdyby tam bylo jenom to modré srdce. Tak. Měl bych být schopný zničit tady to srdíčko, aniž by nastaly nějaký problémy. Aspoň si myslím teda. Moje ty masky zase taky nejsou tak dobrý v tom chargeování, když tady je spousta kamenů okolo. Takže je poměrně dobrý se za nima... No, jsem se zasek! Sakra.
A to už jsem si myslel, že to zvládnu, aniž bych dostal damage. Damage? Damage, jednu. A můžeme jít asi rovnou na bose, ještě předtím, než půjdu do toho, do té žurumu. A samozřejmě, že je to tenhle sviňák. S čímž bude asi ne úplně jednoduchý se vypořádat, ale myslím si, že eventuálně se s tím vypořádám. Tak. Hlavně na něj střílet z dálky a používat tu samou taktiku, jako když bojujete proti... Wow! Jako když bojujete proti Knightu. A navíc tam máme toho. Takže můžu říct, že tenhle damage jsem dostal schválně. Aby ten Deadbird mohl začít do té masky klovat. Tak. Ale bude to asi dlouhý boj. Dlouhý a vyčerpávající boj. Mimochodem, teď mě napadlo, na Steamu vyšel ten film Free to Play, který je zdarma samozřejmě. Všem doporučuji si ho stáhnout, všem fanouškům, hlavně asi spíš Doty. Je to v podstatě o třech hráčích, o Fearovi, HYHY a Dandy. O Dandym a vlastně následuje je to v průběhu přípravy na The International, na ten první, což je ten obrovský turnaj v Dotě. První turnaj v Dotě, který nabídnul tak nehoráznou sumu, jako je 1 600 000 dolarů, což je naprosto neuvěřitelný. A právě následuje to je jejich úspěchy, přípravu na tohle, co na to říkali rodiče. A podobné věci, takže určitě doporučuji, to zajímavý pohled do podstatě takovým do života profesionálních hráčů, s čím se musí utkávat v životě, co mají samozřejmě za problémy, že jo, že žijou jenom z těch výher, když nevyhrajou, tak nedostanou peníze, na rozdíl od nějakých třeba hokejistů, kteří když nevyhrajou, tak pořád dostanou peníze. Je to velice, velice zajímavý kousek a je to pěkně, pěkně udělaný, takže jmenuje se to akorát Free to Play, prostě si to stáhněte a budete si to moc spustit v takovým přehrávači steamovským. Já jsem na tenhle film čekal už od té doby, co ho v průběhu tohohle International, toho posledního té trojky vyhlásili, že tady někde bude. A před pár dnama konečně přišel, akorát já jsem vám to zapomněl sdělit. Tak Blast Assist by neměl být problém. A podíváme se i do toho Challenge Roomu samozřejmě, i když nepředpokládám, že tam bude něco užitečného, tenhle klíč je taky skvělej. Protože to znamená, že se budu moc... mě to trefilo. Co bych rád, je kdyby se mi podařilo... Jo, což už se podařilo, tak to je fajn. Jsem chtěl říct, kdyby se podařilo... teď mě něco trefilo, to pytle. Otevřít tu truhlu. To by bylo pěkný. Tak, ještě to někdo zkusí, už to nikdo neskusil. Aspoň máme to modrý srdíčko. Rustitky je úplně k ničemu, takže to si samozřejmě brát nebudu. A půjdu do obchodu. A on je tam super greed. Tak, to jsem si nezasloužil teda. To jsem si vážně nezasloužil. Ještě nám tady spawnuje spousta keeperů a já se ještě nechám trefit takhle. Nevadí. Získali jsme z toho nějaký peníze. Bohužel jsme přišli o ten klíč, který by bylo možná lepší vložit asi do knihovny, ale samozřejmě s tím už teďka nic neudělám. Koukneme se, jestli najdeme secret room. A víte co, já si jednu bombu nechám. Třeba na dalším patře bude někde nějaká modrá skála. Tak ji do toho potom budu moc vložit, tu bombu. Což je můj preferovaný způsob použití bomby samozřejmě. Modrý skály. A shot speed up nechceme samozřejmě a jdeme dál. Takže tohle patro bude boj s mámou. Takže bude velice, velice těžký dostat... Nebo ne dostat, protože my máme teďka přes 100% šanci na to dostat Devil Room. Ale bude velice těžký dostat se do toho Devil Roomu. Jelikož máma po boji zavírá všechny dveře, zamyká je.
A pokud se z toho pokoje nemůžete dostat nějakým teleportem nebo něčím takovým, tak se vám ty dveře už nikdy neodemknou. A to platí i o Devil Roomu samozřejmě. Tak umři. S tou truhlou si leda tak můžu hrát, protože... Fuck. Aspoň jsme z Infestation pustili nějaký ty... Nějaký mouchy, když nic jinýho. Nemáme žádný klíč, že samozřejmě to, že tady je milion těch truhel, to je způsobený tím, že jsme si vzali Guppy's Tale. Jelikož... Wow, tohle bylo velice, velice masivní a velice pěkný. Guppy's Tale vám zvyšuje šanci na to, že na konci pokoje se vám spawne šedivá nebo zlatá truhla. Z nějakého důvodu to častěji zbývají zlatý. I když to se mi může zas na druhou stranu jenom zdát, a to hlavně kvůli tomu, že ty zlatý nemůžu otevřít, takže si pamatuju, že ty mi to dalo. Hop, zničíme tady ty, pak se budeme věnovat až tomu vpravo dole. Už dlouho jsme nedostali žádný modrý srdce z Mitru teda. Trošku mě začíná zklamávat. A ani teďka jsme žádný nedostali. No, teď mě zachránila Cube of Meat, já už jsem myslel, že dostanu damage. Naštěstí jsem nedostal. No tak, moucho, vybouchni, děkuju. A věda, tady je ta šedivá truhla, kterou jsme chtěli. A dvě bomby, které nejsou pravděpodobně něco extra užitečného teďka. Dobrá, tak za to, že mě tohle trefilo, si můžu sám, protože jsem si to v podstatě dovez až na svoji hlavu vlastní. A další šedivka, paráda, a ten klíč je skvělej. Takže půjdeme do Treasure Roomu, nebo nejdřív to prozkoumám vpravo nahoře ještě, jelikož víme, kde je boss. Teď mě zase zachránila Cube of Meat, takže jí děkuju za to. A tohle bude nepříjemný pokoj, tím jsem si poměrně jistý. Ale chci se zbavit, tak. Zbavili jsme se aspoň jednoho, takže to je dobrý. Tak pojď, dobrý, další mrtvej. A pravděpodobně až zabiju tohle, tak teprve potom se budu věnovat tomu šampionovi. Tak, a zabijeme šampiona teďka. Možná. Tak opatrně, zkusil to na mě. A já mu to neberu za zlý samozřejmě. On je chudák tak naprogramovaný. Tak. A mrtvej. Paráda, ten jeden klíč nevyplejtvám na zlatou truhlu, i když ve výsledku by to nemuselo být moc plejtvání samozřejmě. Kdybychom z toho dostali třeba 6 dalších klíčů, tak bych to rozhodně nepovažoval za plejtvání. Ale do arcade půjdeme, protože tady můžeme získat za 60 centů spousta potřebných věcí, za 66 konkrétně. Aspoň nějaký klíč, aspoň 6 klíčů. To by se mi líbilo. Teda, žádný klíč. Nebo klidně i skatouli asi. Nebo nějaký černý srdce, abych si mohl zahrát tu bloodbanku a po případě z ní získat i HP upgrade. Nepodařilo se nám to proměnit ve Fortune Teller Machine. Nevadí. Pravděpodobně tenhle, který tam je asi lepší. Vyhráli jsme vůbec už něco tady někde na tomhle? Myslím ne někdy, myslím teďka. Teď dva klíče. Tak to je fajn. To mi trošku spravilo náladu, tuhle pilku. Známe, ne, neznáme. Tak, co to je? Bombs are key! Wow! Tak, to se povedlo. Škoda, že jsme teda tam ty klíče nezískali až po téhle pilulce. Ale to nevadí. Já jsem úplně zapomněl na to, že vlastně když z tohohle získáme červený srdíčko, tak je dost velká šance, že získáme modrý. Jak si můžete všimnout. A to je velice, velice slušný deal. Takže teďka budu moc otevřít pravděpodobně všechny věci na tomhle patře. Jelikož ty klíče už na nic moc jinýho potřebovat moc nebudu. Tak hoď mu tam, já si zahraju tady to párkrát. Respektive dvakrát. Tak nic jsme z toho nedostali, ale nabereme si nějaký mouchy, aspoň na tom, když nic jinýho. Že Infestation vždycky, když vás něco trefí, tak spawnete mouchu z katouly,
je taky poměrně dobrý, všechny mouchy budou kamarádi. Náhodnej truhlovitý HP upgrade. Proč ne? Tak já jdu otevřít všechno, co se dá. Hop, speed up nechceme. Ale zatím dostáváme jenom itemy z toho, to je poměrně slibný. Můžeme si nechat nějaký klíč do dalšího patra, ale asi se na to vykašlu. Mám ještě 4 a potřebuji tady použít 3. Sad Onion. Tyjo, náš fire rate bude naprosto, skvělej i bez cancer, který se budeme muset zbavit teďka. Aby jsme si vzali Polaroid, což je dobrý. Tak opatrně, neotevřít tu další. Co je tady? Book of Shadows, tak jelikož nemáme, jsme celou dobu jeli bez spacebar itemu. Wow, to bude velice odvážný od nás. Jo, protože my jsme měli vlastně to Forget Me Now, já jsem na to úplně zapomněl. Není to ironický? Asi jo. A já mám... ne, vlastně na tohle nemůžu mít plán. Sakra. No nevadí, koupme si bombu se 40 centama. Si to můžu dovolit. A půjdeme... asi doprozkoumat patro. Protože tady může být třeba nějaká knihovna někde ještě, nebo něco takového, i když... Zas na druhou stranu my stejně nemáme... kapacitu na to, aby jsme se dostali do té knihovny. Teď mě napadá. A nevadí. Asi budu bojovat v tomhle... Oh, to je nádhera naprosto. Taková Balls of Steel. Dobrá, tak to nebylo úplně přesně to, co jsem chtěl vidět tady v tom challenge roomu. Lípři to rozhodně taky není nic, co chcete vidět. Jako kdykoliv. Já nevím nikdy, jestli jsem třeba jednoho zabil, nebo jestli je někde ve vzduchu. Sledovat stíny v tomhle pokoji je poměrně složitý, jelikož ta zem má velice, tmavou barvu. Tak, a tyhle jsou nějaký extrémně rychlí. Klíč, prosím. Stačí poprosit a dostanete ho. Bohužel, tady to mi nepomůže. Já si zkusím zahrát ještě párkrát tady. Tak, respektive doslova párkrát. Dvakrát, to je můj plán. Hop, hop. Vemu si tam to srdíčko, který se tam válí. Budu doufat, že je to jenom... víte, co je můj plán? Já myslím, že víte, co je můj plán. S tolika modrýma srdcema bych byl blázen, kdybych to nevyužil. Tak, nebudu plejtvat bombu. Tam na to. Ale co uděláme? Já vím, že v tom boss challenge, teda v tom mob challenge roomu je taky ještě červený srdíčko, ale co já udělám? Budu doufat, že to nevybouchne. Teďka. Uf. A z nás se stane tady děvka z Babylonu. Což je paráda. Třeba z toho dostanu modrý srdíčko, když to vybouchne. Ne. Jeden cent jsem dostal. Tak to je úžasný. Teďka samozřejmě je z nás Horror of Babylon, jak si můžete všimnout. Jo, ty slzy se vážně solidně zvětšujou. A Horror of Babylon znamená, že máme zvýšený damage a rychlost, jak jsem vám už říkal. A tudíž zvýšenou šanci na to dotáhnout tenhle run do nějakého dobrýho konce. Tak, si jsme přišli o srdíčko, protože nás trefil ten velký, myslím, ale to se nedá nic dělat. Jdeme na mámu. A dokonce je to černá máma, což znamená, že... já můžu udělat jenom tohle to vlastně. Sakra. Tak to byla chyba. Na to bych si měl dávat pozor. Ale jinak můžu dělat jenom tohle to. Dostaneme squeeze, jo, což jsou dvě modré srdce. Dostaneme ještě jedno modré srdce, který je tady. Což je problémový, protože já nechci si vzít to červený samozřejmě. Takže to budu muset udělat takhle, aby to bylo na jistotku. Děkuju. Budu tady muset nechat cancer, ale stejně střílíme poměrně rychle. A můžu jít dál. Samozřejmě, když nás takhle něco trefí, tak nám to veme jedno celé srdce. Ale zároveň budeme mít nesmrtelnost Polaroidu, což je... taky vždycky dobrý něco takového mít.
Vidíte nějak ty červený slzy? Já vím, že dávají víc damage, ale nezdá se mi, že mají takovej dopad na ty nepřátelé, jako ty černý. Nevím proč, co mě k tomu vede. A tohle je blbej pokoj. Tak, jeden je mrtvej, další je taky mrtvej. Kde je ten poslední? Tamhle. Ten ještě není mrtvej. Tak, teďka už je mrtvej. Bohužel tady na těch patrech nevidíte, který z těch červených skal jsou modrý. Takže když chcete mít šanci na to získat nějaký modrý srdce z modrých skal, tak musíte vybouchnout všechny červené skály na patře. Což je dost problematický, konkrétně v mém případě, když mám jenom dvě bomby. Měl bych možná používat... Aha, já jsem nečekal, že zahne dolů mrcháč totiž. Ale dostaneme z něj to modrý srdce aspoň zpátky, takže je to jedno. Podívám se, co je tady. A spousty nepotřebných peněz a spousty červených srdcí, který nechci. A zase na druhou stranu se mi nechce plýtvat bomby na to, abych se jich zbavil. I když asi budu muset. Nedá se nic dělat. Tak jo. To byla smůla, ale těžko s tím něco udělat. Dostali jsme z toho Larry Juniora modrý srdce? Dostali, ne. Já myslím, že jo, protože jich máme 6, předtím jsme jich taky měli 6. Aspoň dostáváme i ty klíče nějaký, což je taky dobrý. Tak prosím, já jsem doufal, že ten podáma zmizí. A on nezmizel. Ach jo. Ah! Sakra. Ale máme další klíč aspoň. Teď už by to chtělo nějaký... Jo, já to můžu udělat vlastně takhle. Paráda. A půjdeme na bose, což je Skolex, což je pro nás dobrý, snad. Tak, se nesmím nechat hlavně trefit ničím. A ne, on jí vystřelil přímo na mě mrcha. Měl jsem použít Book of Shadows, ale já jsem absolutně nečekal, že... Samozřejmě letí na mě ta bomba, protože to tak vůbec, ale vůbec nevypadalo. Nevadí, radši půjdu úplně někam jinam, než na to místo, kde jsem původně byl. A dobrý, paráda, nedostali jsme Devil Room, což je smůla, ale Jesus nám trošku zvětší damage. Možná i range, ale myslím, že ta range je tam špatně napsaná. A my můžeme jít dál, možná je na čase začít sbírat modrý srdce, teda červený srdce, jsem chtěl říct. A je na čase používat pravděpodobně i tu Book of Shadows víc. Jelikož se nabíjí jednou za tři pokoje, není důvod, proč ji nevyužít. Tak. To by mohlo být taky dobrý. I když z největší pravděpodobnosti dostaneme HP upgrade a já si vůbec nejsem jistý, jestli si ho chci vzít. Nebo dostaneme něco daleko lepšího. Svíčka. To by mohlo být... poměrně fajn. Jo, akorát... já jsem si ji nevzal. Cože? Kam sakra zmizela? Můžu se odsaď vybouchnout? Můžu, ale já nevím, já si nejsem jistý, jestli chci, ale, protože potřebuju stejně tu svíčku, takže, fuck, tady v tom pokoji budu muset ještě nějaký čas strávit. Ničíme tady tu modrou, rovnou, mě nezáleží na tom, jestli dostanu item z ní nebo ne, tak, třeba dostaneme item tam z té druhý modrý. Když se nenecháme ničím trefit. Jako absolutní trotly. Sakra. To je špatenka. A já si budu muset vzít tohle červený srdce. Tak, bohužel jsem neměl svíčku na tenhle pokoj. Já myslel, že jsem si ji vzal, to se asi muselo stát takový to, jak se mi to vrátilo zpátky. Ale já jsem si toho absolutně vůbec nevšim. Tak,
svíčka nejenže dává hrozný čočky, ale taky ničí slzy, který na vás nepřátelé posílají, což je taky dobrý. A teďka lituju toho, že jsem si vzal to červené srdce, protože nemůžu do toho boss change roomu. A fajn, uděláme tohle. Tak. A hlavně nemáme ten bonusový damage, co? Což je taky poměrně oser. Ale to se nedá nic dělat. Vlastně se odsaď nemůžu dostat, aniž bych to vzal. Tak je to jedno. Teďka by se nám hodila ta Guppy Spaw. Poměrně hodně by se nám hodila. Nebudu vám lhát. Aha, mě podařilo zblokovat tvojí slzu, co ty na to? A teďka se mi podařilo na tebe vyslat tvojí vlastní mouchu. A teďka seš mrtvej. Tak, asi mi přestává stát za to otevírat ty truhly, jelikož nemám žádný, i když těžko se dostanu do truhlice s tím, jak to s náma vypadá. Mám o tom určitý pochybnosti. Tak, dobrý. Akorát se na nás chystali střelit, ale my jsme ho akorát zabili. Konečně další modrý srdce, ty už jsem neviděl. Ono ho to nezabilo. Ty už jsem neviděl ani nepamatuju. Jsi myslel, že ho to zabije. Evidentně jsem se mýlil. Tak ty umři. Tak jo, otevřem to. Třeba tam bude Steven s jednou damage. Konečně máme červený srdce s Eve. Vidíte, kolik času to zabere, než dostanete s Eve červený srdce. Teda červený srdce. Červený slzy. Extrémně hodně. Tak. Paráda. Dobrý. To jsem přesně chtěl. Tak. Trošku. Tyjo, tohle je nebezpečný jako svin, co se chystám udělat. Ale od toho jsme tady, aby jsme hráli nebezpečně. Tak. Teďka to můžu párkrát zahrát a dostaneme kopí z Polsky. Oh, yes. Pardon, ale tohle je ta nejzázračnější věc, co se teďka mohla stát. Pravděpodobně. Wow. Za prvý se z nás stal Guppy, takže můžeme lítat. A spawnujeme mouchy vždycky, když někoho trefíme, který dávají dvojnásobek damage. Můžeme jít do toho boss challenge roomu a máme spousty modrých srdcí a polaroid. Tohle se proměňuje teda v nejzázračnější run, co jsem kdy měl. A jenom protože jsem byl ochotný trošku zariskovat. Já myslím, že pilulky žádný nepotřebujem teďka. A velice zvesela se chci vydat na bose. Samozřejmě naše Horde of Babylon je pořád aktivovaná. Takže máme i z toho bonusový damage ještě. Náhodný mouchy tam zničili tam toho typana. Wow, mám z toho vážně radost. Vážně jo. Tak kde se objevíš? Tady. Já tě za trest zabiju. Nebo za odměnu možná, podle toho, jak se na to dívá. Třeba se tady trápil a já jsem ho akorát vysvobodil. Tak ještě si můžu zahrát taky tohle o spousty modrých srdcí. V tom Curse Roomu nic nepotřebujeme. A jenom bych přišel o Lovers nám je k ničemu. Jedno bych přišel o jedno modré srdce. A jako může tam být nějaký hodně solidní damage item. Ale já myslím, že naše damage nám celkem stačí. Uvidíme, jestli z tohohle vymámíme nějaký modré srdce, aspoň jedno třeba, nebo Two of Spades, který zdvojnásobí naše klíče. Jelikož žádný nemáme, tak je to poměrně dobrý, protože tu world kartu si chci nechat potom na další patra samozřejmě. Tak jo, budu ti hrát maximálně do 50, pokud mi dáš modrý srdce víc, dřív, tak tě přestanu hrát dřív. Band penny není to, co bych přesně potřeboval.
Co to je za kartu? Wheel of Fortune. Třeba jsou to dvě ty samý. Fajn. Víte co? Já tuhle použiju. Budu mít aspoň dva klíče, protože nechci, aby se mi to tady motalo. Tak. Vždycky nám to stačí akorát takhle proběhnout. To je dobrý. To je jak probíhat tím turniketem. Tak, tohle nic nedělá, tak se toho zbavíme. Hop. Jo, no, to je skvělý. Hop. Taky nechceme Missing Page. Fajn, to nám ukáže patro aspoň. A má to šanci nám dát modrý srdce. Takže já si to vemu. A víme, že tamhle je boss, což jsem tak nějak tušil, že tam pravděpodobně někde bude. A konečně. Takže víte co, já se půjdu podívat do toho Cursumu. Přece jenom platíme jenom za cestu ven. Tak proč ne? I found pills a bombs are key. Jo, to použiju. Víte, kdybych sem šel dřív, tak můžu mít teďka daleko víc klíčů. Pravděpodobně. Co je tohle za kartu? Devil karta taky není špatná. Přidávám to 2 damage na pokoj. Já jsem říkal do 50, co? Ale tohle je zase jiný stroj. Takže u tohohle se to nepočítá. Ha, ještě jedno modrý srdíčko, pojď, to zvládneš, ne? Jedno. Hodil jsem, tohle není ono. To potřebujeme absolutně vůbec. A... no, vida. Vida. Přesně takhle jsem chtěl, aby to vyšlo. A můžu jít na bose. Ještě se kouknu jenom sem, sice vím, že mám málo bomb. Jo, my jsme tam byli už. Já jsem blbej. Nevadí. Stane se. Tyjo. Takových čoček dáváme. Modrý srdce. Mitr pořád pracuje. Ach. Mouchy taky pořád pracujou. Samozřejmě. Ještě nesmím zapomenout na to, že čím dál samozřejmě jsme, tak tím dáváme víc damage. Víte co, já je tam nechám. Co může dělat svíčka, že i když it lives není vidět, tak vy do něj můžete tou svíčkou vystřelit. Problém je jedině v tom, když ty nepřátelé všechny zabijete. Tak, zabijeme tohle. A teďka budeme pokračovat v zabíjení it lives, i když tam není. Aha. Tak, počkáme, až začne střílet bomby. A pak pravděpodobně jí, jsem chtěl říct, že zabijeme toho Knighta, aby se nám tady objevila. Ale it lives si ho zabilo samo, takže mi ušetřilo práci. Devil room, ve kterém jsou jenom plamínky. A taky za touhle sochou je skála. A já ji vybouchnu. Jednou tahle skála bude modrá skála. A já z ní dostanu modrý srdce a budu extrémně nadšený. Tak pojď. Kde seš? Tady na tom patře nechci trávit víc času, než je potřeba. Takže nebudu. A, teď jsem skoro dostal damage z té výbušné mouchy. Aspoň myslím teda. Hop, pošli ji tam. Tak, se schovává za tou skálou. Já myslím, že se mě bojí. Tak, wow, teď mě zachránil Cube of Meat. Mimochodem, všimli jste si, jak ty mouchy lítají pomalu, tak to je tím, že máme skatouly. Protože tyhle mouchy, jelikož vybuchujou, tak jim nemůžete přikázat, aby vás samozřejmě netrefovali, že jo. Takže aspoň když máte skatouly, tak jsou pomalejší. Což platí i třeba o pípových, po případě gloutových očích. A myslím, že i o fistule, pokud se nemýlim. Můžu si dovolit použít ještě jeden klíč, protože na další patro potřebuji jenom 4. Dobrá, zatím jsme nějaký životy, ale není to zas tak nic hroznýho. Tak, znič je. Jeden už je zničený. Další už je zničený. A mouchy snězte ho. Paráda, modrý srdce, děkuju moc. Tak. Tohle. Wow, ještě jeden. Aha, já jsem myslel, že tam ten už dojel. Až teďka. Tak teďka hlavně. Wow, ty slzy ho trefily
úplně nádherně. Docela by mě zajímalo, kolikrát jsem tohle video řekl wow. Asi poměrně dostkrát bych typoval, protože jsem nehorázně ohromený tím, co se z tohohle vyvrbilo. A opatrně, aby nás netrefili. Tak si myslím, že mám poměrně dost modrých srdcí. Ale ne, tady na to nemůžu už. Takže jdeme na to, na Isaac. A jediný problém v tom, v našem strašně velkém fire rateu je to, že on bude po nás střílet taky úplně pořád. Takže já bych měl vždycky počkat, než po něm vystřelím na to, až budu mít svíčku. Tak, teďka on už nestřílí po nás, nebo pořád střílí, ale jenom těma naváděnejma. Dobrý. Wow, všichni jsou mrtví. A my pořád nevidíme svoje modré srdce. Což je velice pěkný. Vemu si 10 bomb, PhD vám zregeneruje 2 životy a budete mít dobrý pilulky. Tady to nás zrychlí, to nechceme. A co je tady? Yamhad, to taky nepotřebujeme. Protože nemáme červený srdce samozřejmě. Mimochodem, ty Ratchet můžete trefit i v letu tou svíčkou. To je tak jako monstra. A proto můžete i It Lives samozřejmě takhle pižlat. Tak jak já jsem je pižlal. Tak. A rychle na druhou stranu. A už jsme to nestihli, nevadí. Tenhle by měl být mrtvej. Taky že je. Patrně. Jako pořád ta rychlost je vyšší, než bych si představoval, ale jelikož jsme dostali takový speed up itemu, tak se není moc čemu divit. No, akorát to byla škoda. Ale říkám pořád, jedno srdce pravděpodobně není zas takový problém, zvlášť když dostaneme ještě modrý. Myslím, že i kdybych ztratil na každém pokoji teďka k Isaacovi, co půjdu jedno srdce, tak pořád budu v dobrý kondici. Tak. To bylo poměrně dobrý. Já jsem tady, ještě mě netrefil, teďka až mě dohnala. Takový nehorázný uhybný manévry. A pak to skončí. Já bych totiž rád, víte proč nechci zabít Last jako poslední samozřejmě, teda jako první. Protože bych z ní rád dostal to. Dobrá, nevadí. Rád bych z ní dostal virus totiž. Ale to se evidentně nekoná. Tak. Girly juniorové by měly být poměrně bez problémů. Zvlášť když na ně vypustíme naše mouchy. Monstrous Tooth rozhodně nevyměním za svíčku. To bych byl blázen. Vidíte, jak jsou ty, jak jsou pomalejší. Tak, já tě zabiju jenom na svoji nesmrtelnost. A ještě získám to srdce zpátky. Tam jste si mohli všimnout nádherně, jak byly ty jeho oči pomalejší. Možná v této fázi je lepší spíš střílet po nich slzy než svíčkou. Že to má daleko, daleko větší damage. Ale ta svíčka je taky dobrá. Pomáhá. Tak to otevřeme. Sacrificial Dagger není špatná věc. Bude kolem nás rotovat a dávat damage na kontakt. A ten damage není zanedbatelný. Je to asi 15, což je extrémně hodně. Když si vezmete, že Cube of Meat dává nějakých 7 na kontakt. A ten Dead Bird dává 2 na kontakt. Ale v podstatě ten Deadbird to dává velice rychle po sobě ten damage a ta Sacrificial Dagger taky. Akorát je to 15. Ale musíte být samozřejmě blízko u nepřítele. V čemž může být ten problém. Ale vidíte to? Jakou nehoráznou damage to dává? A jako rozhodně tomu pomáhá to, že máme tisíce a tisíce much kolem sebe. A ještě máme Polaroid.
A ještě jsme dostali srdce zpátky a ještě jsme úspěšně dokončili další run. Yes, no tak tady z toho mám vážně radost. Nezapomeňte hodit like videu, pokud se vám samozřejmě líbilo. A na tomhle není, co by se nelíbilo. Hoďte taky odběr, pokud ho ještě nemáte. Já vám moc děkuju, že jste se dívali. A uvidíme se příště. Mějte se.